Já mluvím. Říkám něco strašně chytrýho. Tak máme tady naši krásnou E31, bohužel ne M, ale 850 CSI. Jako ale to M si tam můžeš dát, jak správný povrážkařský tuner, že máš M Performance. M118i nebo něco. Jo, M Performance, na výfuk nebo někam. Je to vlastně ročník kolik? 95, je to jedno z 1510 kusů, přesně tak. Teď si řekněme hned na začátek, proč to není M8. Protože M8 u nás v garáži už byla, ale tímhle autem vlastně osmičková řada začala u BMW v roce někdy 90, 91, 92 myslím dokonce, CS-čka. Ale tohle nikdy vlastně M8 nebyla, proč? Ne, byl prototyp, ale z nějakého důvodu ho vlastně nikdy nedali do sériové výroby. Já teda se přiznám, že úplně nevím proč. Aha. Ta auto mělo taky 12 válec, mělo nějakých plus minus 600 koní, pokud si dobře pamatuju. Vím, že bylo červený a mělo kola, co se hodně podobají rezervě vlastně tady na tom autě. Plecháče. Motor je vlastně dělaný divizí M-kovou. Mhm. Podvozek, převodovka a tak dál, ta mechanika, tak vlastně jediné místo, kde najdeš jako ten M-kový znáček, je řadička. Na motoru? A na motoru, no. Což jsou obě dvě věci schované. Vlastně není tady nic nalepené na autě, prostě vepředu, vzadu. Žádný M-paket, M-technik, M-sport. Což je naprosto kouzelné a není to proto, že by se nám to nelíbilo, což se nám nelíbí a že bychom to jako strhli, ale je to proto, že prostě v té době se to jako nedělalo, nedávalo a to je boží za mě. Označení toho motoru si přesně nepamatuju, ty jo? TS73 myslím to je. Je to vlastně 5,6 litrů V12, je to atmosféra, ten motor kolik je... Kolik to má koní? 380... 376 je to možný? 380 koní, dejme tomu, plus minus. Ten motor je hezky usazený tady, to znamená i to těžiště je jako v pohodě, není to prostě těžké na čumák to auto. Řekl bych, že to je takový jako i vzhledově masterpiece, protože když si zvedneš tu kapotu, což se pak podíváme, tak prostě to není celé zadeklované, celé je to otevřené, takže celou tu mechaniku prostě máš přímo na dosah, což je úplná bomba a je to prostě i krásné, nejenom funkční. Je tady ta verze CSI, což je to nejvíc, co se vlastně dělalo v té době, protože jak jsme si říkali, ta M8 jako nebyla. Oni vlastně to dělali jenom manuál, což je prostě jako královská kombinace dneska, už je to vlastně dinosaur, protože za prvé nejsou ani 12 válce a za druhé už se nedělají ani manuály. Jo, to znamená, že my máme tady v tom autě takovou tu ideální kombinaci GT-čka, kdy máš prostě 12 válcový motor, máš manuální převodovku, máš pohon zadních kon, vlastně se samosvorem. A natáčecí zadní nápravu. A to je příjemný bonus, který sice vlastně na servis úplně příjemný být nemusí, že? Pro servisáky ano, protože ty si to pak vyfakturujou. No ti si vyfakturujou, ale pokud to dokážou spravit, což většina nechce. A zdravíme Vojtu do Brna. Technologicky v té době je to vlastně jedno z aut, tak jak já to vnímám, takových těch pokusných králíků, na kterých vlastně jakoby strašně moc nových věcí použili, ale poprvé a už nikdy dál. Takže vlastně technologicky je to v tu dobu úplný úlet, ale spoustu věcí už se prostě nepoužilo na jiných modelech. Oni vlastně ten motor jako základ takový použili pro F1, pro McLaren. Vlastně McLarenu je akorát ještě převrtaný na 6.1 a má nějakých 630 koní. Takže vlastně ještě o něco silnější, než měla být M8, ale já bych rád sklouzl k jedné věci, to je to, že to auto máme kolik 2 měsíce necelé. Jo. Ty s tím najel už nějaké 2-3 tisíce kilometrů, ale co jsme se bavili, tak to by to úplně jako nevyhovuje, třeba ten manuál v tom autě. Ne. Jako je to paradox, že vlastně je to nejvíc, jo. Ale vlastně bys radši asi to míň. Jako jo, já teda upřímně jsem nikdy nejel v tom automatu, v těch nižších verzích, takže nemám absolutní tušení, jak to řadí. Dovedu si představit, že jako 90kový automat ne úplně jako hezky, ale ten manuál mi v tom autě prostě vůbec nesedí, je to velké těžké GTčko. Je to jako super cool to tam mít, ale jízdně bych radši to pohodlí, bych radši šahal prostě svoji ženě na stehno, než prostě furt s něčím tam jako kvedlal. Jo. Takže to auto není na úplně sportovní jízdu, je velké, těžké, neobratné, prostě s tím manuálem se s tím stejně jako nevyblbneš. Chápu tu pointu, proč to tam je, ale já kdybych si mohl vybrat dnes, tak bych to tam spíš jako nechtěl. Okay. To je dobré vědět, protože my jsme se na tom autě už bavili jako pár let. Jo. Vím, že jsme to měli jako pár let prostě na tom dreamboardu, ale úplně, jako nechci říct, že to nenaplnilo očekávání, ale spíš jako koupil bys to znovu, to auto? Jo, určitě, tak je to, jako otáčí se zatím lidi, je to prostě vevnitř, je to boží na jízdu, je to boží na všechno. Takže to auto prostě má strašně moc kouzla, tak jak říkáš, dívali jsme se na něho spolu už nějaký čas. Mnoho let. Ti bych právě rád zkouzl k tomu, že co jsme řekli, jako že to třeba nenaplnilo očekávání, takže to jako vůbec není vlastně špatné auto, jenom jsme asi čekali něco trošku jiného. Dovedu si představit, že kdybych měl od teď plus 20-30 let a víc, tak že přesně do něčeho takového budu chtít sedat a že to bude jako auto, které mě přesně bude pasovat. Jo. Ale řekl bych, že jsem do něho ještě nedozrál. Jo. Tohle nemělo být žádný okruhový divočák a... Jo. A podle toho je to taky jako perfektní to auto na ty dlouhé cesty. Ono vlastně, když to člověk jako nastartuje v garáži s otevřenýma dveřma, tak slyší všechno, pak zavřete dveře a neslyšíte nic. Jakože úplně to utěsní a vlastně jako dokážeš představit, že když s tím jedete prostě někde na dovolenou k moři, tak po té cestě vlastně ani nevíte, že jste někde byli. Jo, přesně, je to taková kupé verze 7 prostě, tak to i bylo mířené a plní to perfektně prostě to očekávání, takže ty odlišnosti, které jsou vlastně oproti klasické 8, tak máš zrcátka, máš tam vlastně přední nárazník, zadní nárazník, jsou tam koncovky výfuku. Je tam ještě něco jiného na tom autě? Z exteriéru asi ne, že? Nevím o tom, že by tady bylo. Je to stejně široké, stejně dlouhé. Máme mít trošku původně jiné kola. Tady ty máme půjčené na záskok do té doby, než naše kola se zrenovujou. Nedostali plecháče na stání. K těm můžeš něco říct možná. AC Schnitzel. Co to je? Co jsou 17? 17 AC Schnitzel a my na tom vlastně máme originály, to je styling 37M. Vlastně jsou to takové 5paprskové dvojité kola, které vypadají za mě úplně suprově na tom autě. Původně jsme na to měli vlastně sekery, které jsme dali protiúčtem za ty 18, který prostě my razíme heslo, že kola dělají auto. A když vlastně to člověk jako posadí na kola, cokoliv, je úplně jedno, jestli je to tohle nebo Fabie, tak prostě to auto úplně prokoukne a změní tu vizáž. A vlastně i ten wow efekt, co to pak umí udělat. Takže... Já jsem slyšel od pár lidí, kteří to viděli, tak jak to teď sedí na těch šniclech, že prostě to auto je jako geniální na tom. Mně osobně se ty kola na tom nelíbí, ale je to prostě o vkusu. A nicméně za mě je důležité strašně, když upravujete ty klasické auta, aby to prostě bylo dobové, abyste tam prostě necpali věci z nových aut, aby to prostě bylo v té době to, co se vám líbí. A když se vám to nelíbí, tak to tam jako nedávejte, necpěte. Ale zase, to je můj vkus, každý má jiný vkus, takže je to prostě jako, může to být naprosto rozdílné. Tak ono většinou lidí, co ty auta dobastlí jako nedobovýma věcma, tak se vždycky vymluví na to, že už to tak koupili. Ono samo. Já už jsem to tak koupil. Jak dlouho to máš? No 5 let, ale už jsem to tak koupil. Přesně. Co se týče údržby, tak bych se ještě zmínil, to je strašně důležité, protože údržba my vlastně strašně dlouho, jak jsme už říkali, jsme o tom autě přemýšleli, že bychom ho koupili, párkrát k tomu i schylovalo. Nicméně odhodlali jsme se až s tímhle konkrétním kouskem, kdy vlastně to auto je naprosto v úžasné kondici, ty záběry vlastně budete mít v tom videu, kde se to budeme snažit nějak zachytit, ale ono je potřeba to vidět jako naživo, za mě. Jo. Protože to auto má na těch lehce přes 40 000 km, prostě ještě vosk z výroby na podvozku, je v originální kondici, ať už co se týče laku, ať už co se týče interiéru, mechaniky. Jsou tam samozřejmě vyservisované průběžně spotřební věci, ale jinak je tak, jak vyjelo z fabriky. Je naprosto úžasné, my jsme na něm nemuseli dělat prakticky nic. Ne. Například teďka jsme měnili vodní pumpu, když jsme to auto koupovali a v Bavoráku byly poslední 3 kusy. Jako vůbec. Samozřejmě vyrobí třeba za dalších 5 let a bude jich tam třeba 20, takže to bude super. Víceméně, proč jsme koupili tohle auto, byla ta kondice a my jsme vlastně sami nevěřili, že to auto existuje a proto jsme na něho 3 dny čekali v Bukurešti, než přijdou peníze. Protože problém tady těch málo jetých aut je vždycky to, že ono to vypadá jako suprově, jenže pak, když se člověk podívá pod pokličku, tak všechno je steřilý, všechno je tvrdý, nic tam nefunguje, prostě jsou problémy s elektrikou, ze vším. Skorodované. A tady vlastně jako všechny ty gumy, všechny těsnění, jako to všechno je prostě zdraví. Někdo to skladoval fakt jako naprosto božsky, takže... No, celkem paradox, že takové auto jsme našli v Bukurešti. prostřed divočiny. Přesně, máš prostě jako na spoustě dílech originální gumičky, originální vedení, originální hadice, máš ty podvozkové části, které nejsou skorodované, zašle, nepopraskanou tu kůži, nepopraskaný ten trim, to obložení dřevěné, to všechno stojí strašný granát, takže když se rozhodneš to auto kupovat, tak prostě se musíš dívat i na takové detaily, protože se ti to nasčítá na desítky, někdy stovky tisíc korun. Já si pamatuju, když jsme jako tehdy tam byli u toho pána a jenom jako prohlíželi jsme to auto jako důkladně a borec nám říká, jako, že to úplně není jako dokonalý, že tady je tak jako škrábanec. Prostě. Jo. Byl z toho špatný, my samozřejmě říkají, no víš, to samozřejmě je problém. Přesně. Ne, je to jako úplný unikorn tím stavem, takže úplně. Pojďte se na to podívat. Pojistky na tu kapotu, tak někdo vymýšlel jak člověk, škoda, že to neduplikujou do dnešní doby, protože nemusíš tady někde hledat prostě pod tou kapotou nějaký jako debilní ten otvírák, ale vezmeš si za ty pojistky a otevíráš kapotu. Takže ty pojistky vlastně normálně zamáčkneš takhle dovnitř a otvíráš to, máš čisté ruce a nejsi prostě zalískaný a nervózní z toho, že jsi to nemohl najít. Jo, mě právě tady i baví, když jsme u těch pojistek, je ta promyšlenost toho auta, že oni prostě to nedali jako někde do nějaké díry, ale oni speciálně na to jako vytvarovali nárazník. Jo, to je strašně kouzelné, no. To je strašně kouzelné. Jo, je to noční můra každého, kdo to bude lícovat. Ještě takový zajímavý detail, když si to někde ve tmě otvíráš to auto, tak tamhle je lampička. Já jsem vlastně doteď neměl nikdy zkušenost s benzínovým 12 válcem, jenom naftovým. A ti z vás, kteří s tím zkušenost mají, tak to znají a třeba někdy startovali Aventador a podobné auta, tak to je prostě... To taky nejde popsat, to je prostě něco, co je úplně úžasné a duši lahodící. Ukážu vám 4 nebo 5 věcí, které jsou tady jako zajímavost. Za prvé doplňuješ ostřikovače tady, v zadním nárazníku, to je celkem netypické i pro staré auta, i pro nové. A za druhé, když chceš vlastně otvírat nádrž nebo se podívat na jednu z baterek, tak si odklopíš tapec a vidíš jednu baterku, o které jsme si říkali vepředu, a druhou baterku, o které jsme si říkali vepředu. Takže máš možnost vlastně nahlídnout pod kapotáž toho auta, nebo tapecáž, jak se dá říct. Další významná a důležitý detail u každého BMW je nářadí. Tady jsme v kompletu, tak jak to má být, to znamená, že včetně šroubováku a všeho, a nám tady naprosto nic nechybí. Včetně hadříku. No a v neposlední řadě jedna důležitá věc, a to je skivak, který jsem využil naposledy, když jsem jel na hokej minulý týden, tak jsem si to vyzkoušel, normálně si tam a protáhneš lyže, hokejky, to je perfektní, že v 90. letech na to někdo myslel, že by s tím třeba někdo jel do Aspenu nebo na nějakou další cestu na lyže, takže i to kupéčko může být praktické. Flex prostě, když chceš jezdit po městě v létě, chtěl jsem jít s hudbou, ale většinou v těch autech nehraje rádio a nemáš tady vlastně žádný sloupek. Což je super. Hele, ten interiér, ačkoliv se zdá třeba na první pohled jako strohej, tak je tady vesměs všechno, co bys chtěl. Počínaje třeba elektrickýma sedákama, kdy vlastně vůbec nic tady neovládáš nějakýma pákama, nějakýma takovýma věcma. Všechny okna v elektrice, to je jasné, elektrické zrcátka, to je jasné. Tady vlastně toto všechno je obšité v nějaké předkošce, vlastně tak tady máš nějaké předkoškové kapsy. Máš tady vyklápěcí světla, ty se vlastně ovládají nahoru dolů. Mlhovky, ovládání světel, to je jasné, tady je tempomat, manuál, 6 kval. Tady vlastně toto je, myslím, protiprokluz. Tady to je taky zajímavý, že si připínáš vlastně mapu plynového pedálu, což znamená, že když tam dáš šport, protože je to v němčině, takže je to šport, tak je ten plynový pedál trošku jako agresivnější, trošku líp to reaguje celé to auto. Když to dáš do komfortu, to auto je takové jako gumové a spíš pohodlné, obě dvě vyhřívané sedačky přední. Tady toto je ovládání zadní rolety, která je vlastně na zadním okně. Ty zadní sedačky, když jsme zrovna vzadu, tak jsou spíš takový, jako že si tam dáš nějakou tašku nebo bundu. Hodně nouzově tam může jet jako někdo menší, ale pak už jako ten, kdo sedí vepředu, sedí na palubní desce. takže to není úplně komfortní, jak by mohlo být. Jo, tady je vlastně rádio, palubní počítač, kde si vlastně vše možné hodnoty můžeš nastavit, aby ti to ukazovalo. Volant M-kovej s trikolorou, tady ten není moc pěkný. Je to vlastně volant s airbagem, co se dával tehdy do CSIček. Vlastně i do jiných ostatních modelů, měli jsme to třeba i v M500 Touringu. Přemýšleli jsme, jestli si tady dát nějaké jako hezké tříramínko, ale z důvodu nějaké hodnoty a pohledu budoucích klientů, tak by to třeba nemuselo úplně zaujmout, že v některých lidech to může evokovat, že auto bylo bourané, když je tam jiný volant. Když už chcete auto někde odložit, tak se ujistěte, že ho skladujete správně, aby to vypadalo takhle a ne jinak. Stejně tak vlastně i podvozkové části vypadají. Je to prostě takový vrchol, si myslím, 90-kového luxusu a za mě i vrchol toho, co kdy BMW vytvořilo z důvodu i třeba nějakých převratných technologií, kdy samozřejmě ty věci mechanické už tehdy japonské auta měly, jako například ZX, jako například Skyline, ale ta implementace do těch evropských aut si myslím začala tady a od toho se odráželi jiní výrobci v budoucnu. A to auto je takový jednorožec. Bohužel tím, že je to jednorožec, tak se všichni bojí do něj jít, včetně nás, ale pokud se prostě odvážíte, tak to stojí za tohle. Pistáciová fábie. No, to je ještě větší vzácnost než tohle. Takže tak, no, takhle k interiéru 850 CSI.